My jsme si říkali, že by bylo fajn pozvat i nějakého člověka z lidu. A na naší výzvu odpověděl učitel Kvido Černý. Tak ho zvu na pódium. Dobrý den, já teda si nejsem jistý úplně, jestli jsem na správné akci. Je to teda tady ta akce na podporu pana prezidenta, soudruha prezidenta a pana Babiše, je to správně. Dobře, prosím vás, tak podívejte se, já jsem si teda připravil hodně materiálu, protože jsem si nebyl úplně jistý, jestli třeba ti předřečníci neřeknou něco, co jako mě napadne. No, v pohodě, můžu ho použít celý, jo, nic jakoby zajímavého tady nezaznělo zatím. Podívejte se, ta totalita, jo, tady je napsáno plíživě, jakože se blíží totalita, no to není pravda. Teď my do ní směřujeme, my do ní běžíme. Jak, proč plíživě? A já se toho vůbec nebojím. Teď si vzpomeňte, já si na to vzpomínám, jak to bylo krásný, to byla jako doba mýho mládí, jo. Jabka byly, jabka, sex byl, občas. Houby svítily, hlavně po roce 86. Přišli jste do lesa, ukázali jste stranickou knížku, houba přiběhla, sama se nakrájela. Já si to pamatuju úplně přesně. A potom víte, nejhorší, jakoby tady na té takzvané svobodě, nejhorší je takový to rozhodování, jo? Furt se musíte jako kvůli něčemu rozhodovat. To za totality nebylo. To bylo velice jednoduché, prostě nemuseli jste řešit, ke kterému moři pojedete na dovolenou. Jaký si koupíte jogurt, jo? Nemuseli jste řešit, já nevím, no možná někdy trošku jsme řešili, ne jaký, ale jestli si koupíme záchodový papír, to si vzpomínám. To bylo trochu komplikované, ale jak jsme se tehdy naučili hezky si mít ruce, ha? Já si na to pamatuju, mýdlo s jelenem. Víte, já pocházím ze severní Moravy, tam v Ostravě tekla taková řeka, já to dodneška nechápu, proč jsme nevyužili ten potenciál. Vždyť z té Ostravice se ta ropa dala rovnou čerpat. Dneska tam žijou nějaký blbý ryby, úplně zbytečný. Nebo když pršelo, jo, stačilo pár prvních 10 minut, jste klidně mohli stáčet kyselinu. To je přece škoda, jo, že jsme se o to připravili. No, tak jsem rád, že jste pochopili, jestli dělám srandu. Trochu jsem se bál, protože občas se mi stane, když udělám nějaké video, že mě lidi píšou, jako že jsem... Většinou mi píšou, že jsem prase, ale teď mi psali, že jsem hovězí, což mě teda fakt zklamalo. Prosím vás, mě napadla ještě taková jedna paralela, která už bohužel není tak jako zábavná, ale je svým způsobem děsivá. Je to samozřejmě trošku jako přehnané, ale víte, představil jsem si jednu takovou věc. Představte si v Německu, že by po roce 1945 nezakázali NSDAP, jo, NSDAP, německá strana nacistů, Hitler a tak, jo. Hitler by byl kaput, ale NSDAP by nezakázali. A v roce 1973, to je ten časový odstup, který my máme dneska od roku 1989, v roce 1973 by byl sjezd NSDAP a tam by přijel prezident, Kobra 11 by se mohl jmenovat. Nebo Šimansky. A ještě by byl teda premiér a to by byl bývalý agent gestapa. Umíte si to představit, takový Německo, já ne. Jo? Přesně tak. A ještě mám poslední věc, než se s vámi rozloučím. Tohleto náměstí se jmenuje Přemysla Otakara II. To máte dobré. To máte dobré, protože to není moc adept na přejmenování. Já jsem z Příbora, my jsme měli v Příboře před první světovou válkou náměstí France Josefa, po první světové válce Masarykovo, za druhé světové války Hitlerovo, po druhé světové válce Stalinovo, teď máme Freudovo, tak zaplať pánbu za to. To je docela dobrý. I když víte co, on ten Freud je v každém americkém seriálu, Bůh ví, jak to bude, až se to zase otočí. Ale myslím si, že ten Přemysl Otakar II. Jako tak jako bezpečně mrtvý, takže ho můžeme jako klidně uznávat.
Ale tak jsem si říkal, víte, jak začínáme po těch lidech prostě pojmenovávat věci. Ono tak, dobře, po Václavu Havlovi jsme pojmenovali letiště. To mně přijde velmi dobré, Václav Havel otevřel okno do světa a my tím oknem do toho světa lítáme a vracíme se, jo, to je prima. Ale přijde doba, kdy budeme muset pojmenovávat dál, jo. Tak jsem si říkal, po Václavu Klausovi bychom mohli pojmenovat vazební věznici v Ruzyni. To by bylo, myslím, víte co, ono, i ta genialita toho místa, jo, svým Ruzyň, jo, ale teď prosím vás, co pojmenujeme po Babišovi a po Zemanovi, jo? Tak jsem si říkal, že bychom po nich mohli pojmenovat stoky a kanalizace, jo? Jenomže víte co? Stoky a kanalizace, to je hrozně užitečná věc. Takže já už vím, co po nich pojmenujeme. Nic. Nikdy nic. Děkuju vám, děkuju, že jste přišli. Děkuju.